Ne, zase mi to nefunguje. Tuto, pošlo ty za mě, tu jsem stal já, říkám Space vole, nefunguje. Aha, nevím. Tak Ale jde to normálně. Robil jsem světla a keď jsem opravil, byla mrtvá vedla a buď to zabil ho Matuš, alebo proč tam byl proti, nevím. Matuš nevím, odkud přišel. Už tam byla ta mrtvola, já jsem ho hledal. Ne, ta mrtvola tam už byla, já jsem ho hledal. To či... Lady ma chcela zabiť. Cože? Čo? Mhm. Já jsem pouze ptala, jestli máte někdo podezření. Někdo se moc snažil zabít strom. Já jsem to jako nedal. Za roli. Je tady odstřelovač? Není. Tak šerif. Sheriff, jo, okay. Můžem. Zajímavé vouty. What the hell? Tome Třísák je Esper. Najdám si prdel, není Esper. Za bokem. Hej, on tam nějak divně stojí ten Tome Třísák na zahradě. To si dovolil. Ty se len... No a išiel som zvoniť a v podstate som našiel mŕtvolu pri fontáne.
Kto vlastne všetko bol dole pri tom lustri? Já, Milan, Linka běžela za mnou. Lady. Všichni jsme. Tí dvaja červení neboli. No hej, no. A David, vyhodíme proč jedného. voutíš? On je trochu jiný, no. Jakože, On voutí a nič nehovorí. Můžu ho tu se zabít. Když tak můžu ho taky. Ja by som akože vyhodil jedného a potom druhého zabil. no mám Davida za vouty. OK. Takže koho voutíme? Davida. Já jsem dala Davida. Že voutíš jen tak prostě jako, ano, proč? A toho druhého? OK. Mám teda někoho sejmout, nebo to radši necháme být? Já můžu ještě tež. Tak asi zatím nic. Kdo je vrah? Já, Aha, GG. Ona ma akurát zajebala hneď zvon. Já si jim spravedlivila. ze zdola jdou lidi dva. Jak je stopně. Lady, kde tam máš? Pojď! Ale Peťula to zahrála trošku blbě, no. Lady je až moc chytrá. No jako, ale ona řekla, že může zabíjet přitom, jak, že... Chápeš, no že šerif být nemůže a mohl by Jo, jim no. to dojít. Jako mohlo by jim to dojít. My lady. Peťo utekal od tela. No, dobré, já už to hrát nebudu. Já jsem to chtěla zahrát na vojáka, ale to se nedá. Já hlavně nechápu, Takže- že jenom 2 vrazy na prostě na plný lobíčko. Ja som ti veril, ja by som dával mat už, jo. Ne, nevadí, nevadí. No. Já dávám sebe v klidu. Hormon od druhého kola kaput a No, slebil som ho. takže nevím, co tady mám dělat, ale jste všichni ve skupině. Nevadí. Peťule, já tě úplně chápu. Byly jenom 2 vrazy celou dobu. To se fakt nedalo. Lebo trošku mne ľudia na to. Dajte Mimi na to